Kluci, chci požádat Lucii o ruku. Chtěl bych si na vás vyzkoušet svoji trial verzi. Aha. Verze 1. Víš, jsi jako aplikace běžící na cloudu. Šlapeš sama, uděláš spoustu práce a nemusím se o tebe moc starat. Vždy jsem někoho takového hledal. Co myslíte? No. Nebo verze 2. Víš, jsi jako ChatGPT. Vždy odpovídáš na všechny mé otázky, máš dobré uživatelské rozhraní. Vždy jsem někoho takového hledal. Lepší? No. Odeslal jsem vám link na anketu ve Slacku. Můžete hlasovat pro verzi 1 nebo verzi 2. V Blue Ghostu si na vás nic zkoušet nebudeme. U nás si i s vývojáři aplikací můžete dobře rozumět. Blue Ghost plní vaše digitální cíle.